Jo, doufám, že jste všichni na streamu. Doufám, že jste tady všichni. Budu moc rád. Určitě napište nějaký komentář. Jste tady, nevím, zkuste napsat nějaký komentář. Nevím, jestli budu muset rozkliknout, abych dostal komentář. Nevím, jestli to budu muset nějak něco rozkliknout, abych dostal komentář. Jinak zahrajeme si tady nějaký hry. Užilo? Už se probral, že? Boom. Easy. Levej. Ok, už jsem někoho zabil. Napište prosím vás nějaký komentář. Budu to říkat ještě několikrát, aby kdyby došel někdo ještě na stream. Jo. Zabij ho. Zabij. Musí být dead už. Tady zase tady. Už jsem zase v sendviči, jako vždycky, že? Musím být v sendviči. Táhni. Já radši jdu někam dál. Prosím vás, napište komentář. Já nevím, jestli to vidíte. OK. Jsem tady jako jedničková Piper, no. To není moc dobré. Dobré. Jo, tam je krou. Doufám, že na mě ten krou neskočí. Ještě teďka jsem auto-aimnul a chtěl jsem auto-aimnul do toho krouva. Ty bugo, sandwich. Zhebni, zhebni. Jo, dobře, to je krouva. Yes, je dead. A já jsem asi dead taky. Jo, jsem. Na krouva. Prosím, napište komentář, jestli jste tady. Já nevím, jestli ten komentář